Nasazení pop-upu se dá určitě udělat přes GTM-ko. Vlastně v tom GTM-ku máte všechny data, které potřebujete, to znamená, můžete si tam ukládat klidně, kolikrát ten návštěvník je na stránkách, kdy tam byl naposledy, do jaký sekce chodí, jaký tam tráví čas. Všechny ty data, co GAčka posílají, nebo web posílá do GAček, máte v GTM-ku k dispozici a my běžně nasazujeme chytrý pop-upy přes právě nějakou aritmetiku v GTM-ku. Takže je to naopak velmi doporučený. Jinak doporučuji se podívat klidně na nějaký komerční nástroje. My nejčastěji používáme Mailocator, to je nástroj z české dílny, který vlastně se integruje na web tak, že se tam vloží kousek JavaScriptu a pak si před administraci naklikáte všechny parametry, které tam potřebujete. A to je vlastně nejjednodušší cesta, jak to udělat. Kdybyste si to chtěli programovat sami, tak samozřejmě můžete taky, ale prostě strávíte na tom o něco víc času. Tak těchto těch nástrojů je celá řada. Některý to mají vestavený přímo v sobě, budu jmenovat třeba Mailkit. A pak jsou nástroje, které už jsou komerční. Je to vlastně nadstavba nad těma mailovými nástrojema. Tady bych zmínil Litmus a Email on Acid. To jsou vlastně nejznámější tyhle ty placené nástroje. A tam si můžete zaklikat, jaký všechny mailový klienty chcete vidět. V nabídce jich je přes 50, takže určitě je to nejlepší, co se dneska dá získat. Jo, takže nemusíte mít nutně mailový nástroj, který to má vestavený v sobě, můžete klidně používat nástroj, který tu funkci nemá a používat externě Litmus nebo Email on Acid na to, abyste si tyhle ty náhledy vygenerovali. To je poměrně oblíbená otázka. Neexistuje na to žádná unifikovaná odpověď, kromě té, že každý zákazník má jinou preferenci, je v jiný životní fázi, je v jiný nakupovací fázi, takže je dobrý přizpůsobit tu frekvenci potřebám toho konkrétního zákazníka. Takže když máte zákazníky, který otvírají každý e-mail, který jim pošlete, tak je zbytečný tu frekvenci krátit. Naopak, pokud máte zákazníky, který neotevřeli žádný e-mail za poslední rok, tak tam zvýšená frekvence určitě nepomůže. Takže doporučujeme sledovat frekvenci, vyhodnocovat angažovanost uživatelů a přizpůsobovat tu frekvenci tak, aby to ty lidi neobtěžovalo. Různý nástroje to mají implementovaný různým způsobem. Třeba v MailChimpu máte hvězdičky, které označují, jak je ten zákazník aktivní. V jiných nástrojích máte třeba nějaký stupně vítězů, poháry, různě barevné medaile a tak dál. A každému tomu zákazníkovi potom přizpůsobte tu frekvenci. Takže těm nejlepším můžete posílat klidně úplně všechno, možná i můžete zvýšit trochu tu frekvenci. Těm, co otvírají míň, tak třeba vynechávejte každou druhou rozesílku, nebo je dobrý si říct, které rozesílky jsou ty nejdůležitější. Typicky, když máte novou akční nabídku, tak tu chcete poslat určitě většině zákazníků. Pokud jsou to nějaký výplňový e-maily, tak to budete posílat jenom těm, který to zajímá. Tady na to je zase několik možností. Samozřejmě záleží, jestli ten zákazník, nebo jaká je pravděpodobnost, že ten zákazník využije tu nabídku té konkrétní značky. Jestli může využít opravdu obě dvě, tak není důvod mu neposlat obě dvě. Může se to udělat tak, že přijdou mu prostě dva maily. Je dobrý to odstupňovat aspoň, nebo aby nepřišly oba ve stejný den, ale třeba den po sobě. A nebo je možný udělat nějaký souhrnný e-mail typu zajímáte se o značku A i značku B, víme o tom, tak tady v tom souhrnném mailu vám nabízíme to nejlepší z obou dvou značek. Tady by asi stálo za to se podívat spíš na ten konkrétní případ, co to je a vymyslet, jak by se to dalo udělat. Těch kritérií, které byste mohli zvážit při výběru nástroje, je celá řada. Já doporučuji si je rozdělit do takových tří hlavních oblastí. První z nich je určitě doručitelnost. Je chybou utrácet peníze za nástroj, který nemá dobrou doručitelnost, protože veškerý nápady, co budete mít na kampaně, veškerou inteligenci, kterou věnujete třeba do výběru segmentu a podobně, tak vlastně vyhodíte do kanálu, protože ten nástroj nebude schopný ty maily doručit. Takže úplně číslo jedna všech kritérií je doručitelnost. Pak hrozně záleží na shodě vlastností, protože každý nástroj má jiný funkce,
jinak složitě nebo jednoduše se ovládají. Záleží na tom, co konkrétně potřebujete vy. Protože tady neexistuje žádný nástroj, který by zvládl úplně všechno. Je to i otázka ceny samozřejmě, takže tady opravdu je potřeba si říct, co přesně potřebujete, aby ten nástroj uměl, jak snadno chcete, aby se to třeba integrovalo s tím vaším systémem, a potom výstupem bude nějaká matice vlastností a požadavků a ceny, která vám vyjde, jestli ten nebo onen je lepší nebo horší. No a třetí důležitý kritérium je úroveň supportu. Jednak kvůli dostupnosti, to znamená třeba časový pásma, aby ten support byl schopný odpovídat v době, kdy ho budete potřebovat. Můžou tady nastávat jazykové bariéry, to znamená, když s váma bude umět komunikovat v češtině nebo slovenštině, může to být pro vás lepší, než když se budete muset domlouvat s někým anglicky. A pak je to i otázka, jak rychle bude odpovídat na vaše dotazy. Po případě, když budete třeba navrhovat nějaké zlepšení do toho nástroje, tak aby byli schopní říct, jo, to je super nápad, v příští verzi to tam zaradíme a vlastně budete jim tímhletím způsobem pomáhat i růst. Takže neexistuje na to úplně univerzální odpověď. Doporučil bych určitě mrknout se na e-learning, který jsme k tomu udělali, kde mám na výběr e-mailového nástroje celou jednu přednášku. Tak co rozhoduje přesně o tom, jestli to spadne do spamu nebo ne, tak to je dobře střeženým tajemstvím všech těch mailových providerů. Nikdo z nich vám to neřekne takhle, že by vám dal sadu pravidel a řekne, když tohle nebudete dodržovat, tak budete padat do spamu. Protože to by pak samozřejmě fungovalo jako návod pro spamery, který by si všechny ty věci odškrtali a naučili by se způsob, jak to zase obcházet. Takže jsou nějaký, řeknu, best practices nebo věci, které se tak jako obecně považují za prokázaný, nebo to i potvrdili, třeba zástupci Seznamu nebo zástupci Gmailu potvrdili, že se na tohleto hledisko koukají. Někdy řeknou i, jakou mu přikládají váhu, ale nikdy nedostanete přesnou kuchařku, co a jak máte udělat, abyste do toho Seznamu nepadali. Jo. Takže jinak řádově jsou to třeba stovky kritérií, které se během toho té kontroly na spam vyhodnocují. Takže je dobrý sledovat články, sledovat přednášky lidí, kteří se tímhletím zabývají, protože ty jsou jako nejblíž ke zdroji, mají nejvíc zkušeností z toho, co třeba jim spadlo do spamu a když to řešili, tak proč. Ale bohužel neexistuje nějaké jedno místo, na které by se dalo podívat a říct, jako budu nebo nebudu ve spamu. Navíc třeba ještě Gmail říká, že o tom, jestli to je spam nebo ne, rozhoduje i angažovanost konkrétních uživatelů, takže se klidně může stát, že to, co jednomu uživateli spadne do spamu, tak druhý normálně bude mít v doručený poště a obráceně. Určitě je to doporučený postup. Ve chvíli, kdy se ten člověk přihlásí, tak se ho zeptat na jeho preference, protože nikdo nemá zájem sledovat úplně všechny nabídky, které mu z toho e-shopu posíláte. Je dobrý se ho zeptat na oblíbenou nebo doporučenou frekvenci. To znamená, v rámci toho onboardingu nebo welcome seriálu doporučujeme odkázat na preferenční centrum, kde dovolíte těm zákazníkům si tyhle ty věci upravit. Stejně tak do patiček všech newsletterů je dobrý dávat odkaz, pokud dostáváte newslettery moc často nebo pro vás nejsou relevantní, nastavte si témata a frekvenci, jaká vás baví. Tohle jedna možnost je dělat to s pomocí uživatele, to znamená říct mu, aby si to šel nastavit. Další možnost je, že to budete dělat za něj formou nějakého machine learningu nebo něčeho takového, protože ten zákazník vám sám vlastně dává tím, jak se chová, informace o tom, co ho zajímá nebo nezajímá, co kupuje za zboží, do jakých sekcí chodí na webu, jaký newslettery otvírá nebo neotvírá. Takže i z toho se můžete poučit, z toho se dá spočítat optimální frekvence pro toho zákazníka a i z toho se dá jako určit kategorie zboží, která ho zajímá. A nemusíte se ho na to ptát. Tak každopádně, kdybyste chtěli cokoliv dalšího, další otázky, tak najdete mě na Twitteru, na LinkedInu,
na e-mailu, ozvěte se, rád pomůžu, protože chci, aby vám ten e-mailing fungoval. Díky.